Dobra, tak damy, chociaż bez niej, no? Ani moty nie idzie. Ja ten do Hrajska, muszę ma pridasa. Now arriving at Lijiang Tower. Prepare for battle. Może to nebolo až také zlé, jak som tam lakala na tom streame. Najlepšie bolo, jak ťa naplašil. No, hej, skoro som myslela, že sa doserem. A ten Outlast, čo si hrala, prečo si to vymazala? Ťa to nebavilo, či to bolo už moc? Vieš, čo je na začiatku tá scéna, že ťa prekvapí na tej chodbe, hneď na začiatku, asi prvých 15 minút, čo to hráš. To už si vôbec nepamätám tú jednotku. Tak na začiatku to je tak, že ty ho stretneš to veľkého špekatého na takej chodbe, na prvom poschodí a on ťa prehodí cez balkón. Ja som to v tom momente vypla. 5, 4, 3, 2, 1. Round 1. Capture the objective. Jeden heal. Look alive out there. Prava. Be careful, Smata. Tento sa tu už krúti. Au. Fuck. Real minus. Time to try again. I require heal. Come here. I can heal you. Hey. Under my protection. Much better. Bacha na tú bočnú hlubu. That had some style. Watch out for this one. I've got you. Tam, kde som sa chcela ukryť, tak tam to akurát tiež hodil. Okay, I learned from that. Ten robot už nemal. Počkaj, vieš tam sama. Počkáme na našich.
gift to you. Hold it. We've got this. I'm with you. Receive my aid. Lick my wounds. Let's go. Carried on the wind. Let the kitsune guide you. Вода. Score 0 to 1. To bolo len na rozhoru. Do not speak to the pilot at this time. He is speeding. Tak nechce si skúsiť toho soldiera. Ten by ťa možno tiež bavil. Sorry. Danke, hovorím. The best laid plans have backup plans. Takže musíš čakať, kým tam tie náboje priletia. A účko máš aimbot. Máš aj heal. Neviem, čo je účko. Ja, lebo ja mám štíf. Aha, ultima, ja to mám na kvečku. No, je. Ty to ty nestareš. Sojourn en route. I've got you. Ten štít zapína, ako vidím. Cool. Nikto nie na pointe, poďte tu. Mám už tu. Bacha. To mohlo chytiť, čak som bola za stenou. Blbina. Už mám kvečku. Keď budeš na viacerých pred sebou, tak si to zapne a len strieľať. Nemieríš. OK, to by som nesmela skapať. Let's get back to it.
Coming. Under my protection. Enemy forces. Disrupted. It's go time. Tento oný ninja sprostý. No, to je hodná. Time to try again. Máš potom šprint. Clear heads, sharp eyes. Eďko je môj heal ako keby, alebo čo to no, mám? No, to je plesný, to jebneš na zem. A môžeme v tom stáť a healuje nás to. A to na pravej myške, to mám nejaké shurikeny, či kýho mňa sa mi to ukazuje. This is the final stand. Make it count. Lick my wounds. Let's go. They can't get away with this. More, I got it. From that. Aftershock. I need healing. My gift to you. That is what taken. Oh my god. How does it to get clever. Roadhog time. Soldier en route. Be healed. Oh,
Ale snaha bola. Play of the game. Ty on tam mám také boja. Toho si teraz zoberám. Nebudeš krečok? No toho s tým guľometom. Jaj, no on je dosť taký nepríjemný. Keď sa rozloží. Je dobré, nie? No, je to silné jak svinia. Now entering mid tower. Prepare to attack. On je tank alebo? Select your hero. On je tuto druhý z tej hornej rady. Takú šiltovku má. Toto? Mhm. I'll find my own path. A čo mi robia tie jeho veci? Good leadership makes all the difference. Napravo máš granát, normálne máš nejakú kičagonu. Či v tom sa rozložíš a kvečko je, tie oni... Tu z neba padajú tie bomby. Konnichiwa. Tento ne. Everything's online. Functionality looks good. Sure. One last diagnostics check couldn't hurt. Co Danka už si byla MVP? Co? Už si byla MVP? Ja som bola len one. Na zabere, jak ma zabili. Oha. The spring flows anew. Maybe a different angle. A ja hraje toho robota, to je podpora. To hraju ja. To si furt MVP potom. No, za ní som bol dneska 4-krát. Som hral teďka v kusení. Enemy here! Zkúšal som toho s tou turetkou a ten jako je dobrý, ale mě to za ní moc nejde. Tak je dobrý. Restoring balance. Dneska nehraje? Já nevím, kde je. Nějako bol away na Steame. Hej no. Done playing around. Kakaja? Ten robot se mi začíná pančit. Ne, ne. Není dobrý, nehraje. Já budu hrát tam. I'm with you. Momentálně žádnýho nemáte, co? Oni taky ne. Help! Pôjde ti odzadu, ona... Be healed.
there. Potrebujem život. Že kvečkem ti dává tu akcelerku, ne? Počkej, až budu mít jedný akcelerku. And what did we learn? Objective's mine. Soothing your wounds. For the parched. Over here! Watch out for this one. Help me move the payload. Peace. Restoring balance. Just in case. Damn. Yeah, I'm coming. Gonna kill myself with to se hýbeš pomalu, ale to lidi nechce napadá, až to úplně šílené. To zapni, když jsi za rohem, to je nahodně. To je šílený, tak to dává. Zapni a lůžku, tě to nikdo no, jestli mě dneska přitáhlo prase s plnýma hádkama, jsem se lek, ale já jsem o tím všichni ten střílený nahodně. Got one here. Watch out for this one. Hey. Your hand to hand needs work. I never miss my mark. I don't give up that easily. Payload stuck. Get it moving. Let the Kitsune guide you. I'm not checking in. Oh, surprise! Kakaya, draw strength from nature. I appreciate your support. Maloma, did not happen. Come on. I'm on fire! Bad guys. I'm restoring. Thought you were a professional. Right up. Restoring balance. Nevidel, bo nás za polúčko. Payload's heading out. Do pety som mu jebol. Vide mal su yo. Really underestimate me? Kaiki. How you want? God damn it. Zvoní telefon? Restoring balance.
Yeah. Oh. Han Solo, at your service. You're powered up. Get in there. Thanks for the power. Oh, God, no. Nice. A já fk, dajte jej report. Lick my wounds. Let's go. Got one here. The payment moves towards our desired outcome. Umadaj, ušti lepši, a pojď, pojď. Na poslední 10 vteřin to se mám. Takolik dostanu exku za to tam. Skoro jsem mal 20 kilo. Pěkně. Hezky. Ok, budem odteraz hrať asi toho v těch okuliaroch. Ten dával iné. A furt len mňa zajebal. To je strašné. Ne, aby som bola ja MVP, ale furt som len ten, ktorého zajebali. Strašné. No a musím počkať na iOS sa vrátiť, aby som sa nemohol napojiť. Počkaj, ja ťa pozvem. Ale aj tak to není, tak budem musieť čakať. Kde máme smúža? Už je tu? Ale nič nehovorí. Asi nás nenávidí, to je normálne. Ja som si zvykla z Apexu. Tam šikanuje hajzel. Vej, tam na nás vždycky žve. Kde mám svoj tým? On si pozerá skiny. Bože. On streamuje, ja som sa teďka chtiel zeptat, jak to, že vidíš, co dělá. Excommunicado. Jo, není počuť. Tak keď nič nehovorí. Ja, on sa napcháva. Že? Ja nie. Ja som nejedol už rok. Ja jo. Te testoviny z cuketov a paradajkov omačkov, ne? Tak prečo nehľadáme hru? A ja tu nejdem. Lebo Janka je afoka. Ja ešte stále, mimo. Ja však jej volám, sorry. Teda takto na zadané, keď som nechá si to ľúbiť. Tak vieš čo, ja ju kiknem. Keď zistím jak. Počkaj, raz, dva, tri.
Jo, vlastně já tam nevidím sebe. Já, že jsme jenom čtyři, ty vole. Welcome to circuit. Prepare to attack. Circuit. Select your hero. Vyzerá jak Pius. Kdo to prase? Nie, ten oný, soldier. Jo, Pius, já jsem se uspatil s tím. Jak se jmenuje? On co pouští plyny. Hi. To já nevím. Kaustik. Kaustik, no. Můžeme ho zabavit přítáme. No, nonsense. No, lebo je to prostý prdík. Na zdravě. Look at the state of the world. Something has to change. I've got a few tricks. Hello. Thank you. Five. Za koho hraš? Co to je za postavu? Pira. Boha. Chytím někoho? Nechytím. Ne, já minul nic, jo. Já studuji. Teď ho mám. Ne, já nemám nabito. Jste živý? Zatěl, hej. Ve vnitř je ta mrazící kurva. Ježiš, já jsem opravdu umarý. No, nice, kurva. Mám, nemá, on mě zkurva. Jo, tu už přišla. Omlouvám se. Jsi ti bolal jako v takovouhle křesťanskou hodinu? Votec. Votec? Je frajer číslo 2. Čakala, já ani nevolal. Piče. Je tak. Tude. Ona hodil na tek. Lucio zase jde. Punk je znovu na půl, no, bydeček. Ty vole. Hej, Makexo. Hej? Já? Běžím. To je, že tam budeš skôr, než já. What the hell? Like a gentle rain. Jebe. Protecting. Tahle zamrazící kurva je taková kurva. Aha. He, tam Mercy tam lítá s ní, ne? Ježiš, ona zase. Mám Lucia? Ty vole. Mrzlo, no. Je vybavena. Umrel jsem. Ani vlk, ne? Já nevím, či jsem dočahol, nebo ne. A jako drželi se mě strašně dlouho, já už jsem měl být dávno mrtvý, na tom jistý jí můžu dělat. Ono to chytlo, ale prostě to přitáhlo. Do piče, taky to dávám řečenou. Dobrý. Lucio down, pěkně. Tank down, pěkně. Někde je tam mrazící kurva zase, ne? Chytal něco? Kvamouka. Jedou.
Pflicht ist nicht getan. Deine Pflicht ist nicht. Nein, nein, nein. Das ist ein Runner. Oh shit. Merci. Ich hab dir am Stab nicht vor. What? Ich komme jetzt noch hin. Prvýkrát mám túto tak trošku nejistý trošku, kedy čo robiť. No, čo je mŕtve? Čo je ten healer? Díkuj, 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 díkuj. Nič, nič. Ty kurvo v ledu, vole. Zůstaň tam. Já se pobleju, já se pobleju. Za vami je tank, má málo. Já dobrý jsem dohýlený. Nice, konečně mrtvá ta chyba. Já jsem zmrazený. Jsem zmrazená. Dobré, mám ultu, takže jakmile se přiblížej, to bylo dále. Oh, au, já jsem so low. Ty tam jsou hezky na mačku. Vzpínám. Dobre. Tak to je. Kleine, kleine, kokajne, leine. Uj, to tak kura místo, tak. Mám Lucia? Já nemám nabito? Ne. To, za nami, za nami. Ok, ok. Proč nemám heal? Oh, ode mě counter heal. Nice, jsem metla. Lucio má málo, mám ho. No, máme ho. Watch out for this one. Pan stáb nicht. Ah, fuck me. Nějaký ten zrovna skoroval. Já jsem na žený. Nesmrtelo, co? Au, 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 au. Já jsem sem dekl. To druhá smrt, to bylo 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 Tactical visor activated. Chyba ten Lucio si hodil, ten zde. Někdo mrtvej? Nevím, kdo si kdo tam nosíte. Já už zase jsem mrtvý, děláš si prdě. Hej. Daj, netrefil. Dobrý, je mrtvá, je mrtvá. A vzadu je, jo, tam. It's on you. It's on you, too. It's on you. It's on you, everybody. Nobody. Everybody pissed on. Ow! Shit. Tam jdeš, že bylo? Tady tě někdo nedohlí. Hej, hej, nedávám sa. To bol trom. Ani moje chcánky nepomáhali. Definitely. Ah, shit. Jo, prdela. Ježiš, ja mám na sobě chytan antihil. Piči, to je svině. Time to try again. Ani jeden z damagerů našich je jeden z damagerů. Hej, čo tam ľa? Let's go! To jí nechto? To mohlo se vlezla tu ledu, vole. Prašlo, vy. Moc daleko, vole. To je v prdeli, vole. Já jsem zmrzlý.
Jestli čo, by si bol mŕtvý. Ja som říkal zmrzlej. Je zmrzlej, že mŕtvej. Ne, mŕtvej, ani out, to sa máš teď asi. No, teraz si mŕtvej. Nemám, mám anti-heal. No. Oh, fuck. Aj ja. Ja som dobrý. Boha, zašiel. Ten ma oné kladivom zajebal. Bianke, čo by som si nejaký vyplňal? Čo, tam, čo mi tam dávaš? Sexuálne, oné? Tam sa ti... Voľný čas, hej. Presne tak. Určite. Poď tady, dáme. To je kurva. Tak tu vám uteká prvná. Piči, jeden hit je stačí. Oh my god. 3 HP jej zostali. Nee. 3 HP. Lebo inak, no piči. Jo. Už posledný. Už je to kousek, ale... A sme v piči. Kým si neskúsila kmešatého, tak nevieš, čo je dobré. Fuck. A zase ti bude tahať za uši? On ti tam môže dať celú hlavu. Jeho celá hlava je koko. Jeden veľký koko. To by bolo jau do píči, jo. No tak čau. Ste ju vypudili. To sa ači netipím. Zadko Aja. Počka, máme Aju? Je tady? Welcome to Ishparansa. Hej, vyplni, neboj sa. No však samozrejme. Najlepší emote, aby som nemal. Že mám healera, ty vám mám hrát healera, píču. Skúsim to hodla. To není Bianka. To je debilko. Ja Smuž? Vidím, čo píšeš, ja vidím, čo píšeš. Čo, Bianku? Áno. A tak ako je čiastočne má pravdu. What? No. Ja si myslím, že ze 100% má. Na 100%. I'm here. 5, 4, 3, 2, 1. Objective unlocks in 30 seconds. Teda utekáš do piči. Čo si tracer? Aha, už si tracer. Tam má úplne sexy dlouhý nohy, to je úplne neuvěřitelné. Má delší nohy než trup z hlavy. Ten zadok ještě k tomu, no tak. Hej. A to má tady většina těch ženských. Je oslabený opičák. Oh shit, okay. Opičák je skoro dead. Tady dáme ještě. A pap. Jauč. Ten mrk je asi. Prosí o vyplnenie. Ale veď on ide po... A ja proč ne? Aha. Tak ja som... To fíči, to farak ma jeba. Na jeden healer to uhiluje? Jo. Když budeme mít damage, nebude zapotřebovat co? Jaj. Okay. Ja som ti to včera vyplnila. Oh, okay. Oh shit. Čo? Okay. Ja si mám pomocky. Jau, ok, to jsem byl pochopil. Ale asi, no. Asi regroup. Já jsem ale hrál za healera ještě, ticho. Tam je opičiak. Opičiak?
však ta opica. Nebaď, to je lepola. Oni mají taky robota. Damn, this is amazing. Oh, on the kidney to play the game, yeah? Ow. Tak ale za tam toho mi to musí. Jestli nějaký healy na zemi. Healery nefungují. Nejenom jeden healer, ale už ne. Už si zahýval. To je za čarodějnicu, co čo on je? Svině, no. Já to nesnáším. Tak a za to nehraš ty náhodou teraz? Ne. To čo tak taký blast z ruky dává? Jo, a tu jsem sám samozřejmě. Aha. A dost už. Tak já jsem tu byla sama, kde jste všetci? Mrtví, ale tak teď tam, chodíme tam po jednom, no. Tak já vás vidím akože ty siluety vpredu, len zrazu tam ostajem sama. Au. Tak já mám dělat něco čím? Do píče na poslednú kokotinu má dá. Do píče aj s tou skurvenou opicou. No, to je ty vole. To keď skočí, tak to je v ríti. Rakovinka. No. A ešte tá, čo oné zo vzduchu dáva tie rakety. Ja nemôžu healovať sám sebe, jo. To je healer na píče. Merci, je lol, keď je vzduchu. Aj ja som low. To je problém. Piči, ja som neustále low. Furt chodí tá opica, preč? Ale milovala. What? Čo dám, sa na mňa ide tá skurvená opica, on ma zbadá a rovno ku mne skáče, jebane. Hrozné. Mercy na ten opičák má málo koko. To spadá v takým. Já vám mami. Já jsem vzdala. Já jsem sám. Záda. Ježiši, on mě dělal to. Já šel vyžerám. To kot. Zase jde po mně ta opisná. Já se pobleju, ty vole. Oh shit.
s mužstva se dost těžko hýluje, jak skáču z jedné strany na druhou. A zároveň jsi rýchlo. Hej, musíš rýchlo. Nemáš jen ty servitky kjedené, doletí jak němu. Servitky? No čo hádám. Ty čo si honkuješ, alebo čo? Ne. Pomáct! Opice ty, opica skurvená, priebaná. Idú kokos. Prosti škaredy. Oh shit. Mora ho revive. Zase jde po mně. Ne? Ty vole. Ježiš, já ho živuju, ty vole, dobře, that is enough from you. Stand aside. Jej, Danka tady má všechny, ty vole. Oh my god. To je smůž, sorry. Je to Danko, ale to asi nevšimne, jo, prostě. Já uzáda, ta opičina se vzpíšená. Merci down. Co jsi dělal, pizza po mně? Je, kde? Nejde, nejde, stěhám, stěhám. Zostaň pri tom robotovi, lebo kde nejdem tam já. Som pri robotovi. Ej, pri mne opica, pomác! No však tlačím robota a všetci sa rozbehnú po mne potom. Ja bych asi počkal. Deset sekund? To jsme sprdeli, no tak či taky. Jep, jep. Opica je strašně OP. Podľa mňa. Pěkně. Ne já, tak fakt. Ne já. Já se neozývám vůbec, já jsem to teďka strašně. Traveling to Busan. Prepare for battle. Select your hero. To Dushan. Máme. Idem vyplniť Bianku. Na dlhšie to si nechaj potom. No, keď si prišiel.
Jak si úplně o to? Jako, taky bych nevěřil, že by mu to trvalo dlouho. Podle mě za 5 minut zpátky. I s cestou tam. No i s cestou tam. A zpátky. Nemáte vůbec tušení o tom, jak fungují one plešaty. My jsme jak mašiny. Já myslím, že fungujete jako zrcadlo. Na dobrým způsobem. Ja, počkej, to není ta mapa, oh my god, tak jsem nelehl. Vidíš, toto je ten tekučí. Pará. Já jsem si, že to je ta zhadovacia. Ty ne? Já jsem nějaký plán, jak mám tím nebo tam čekám. Jaj. Se ty fungují bez hrebeňa. Čau, Grimet. Jo, no, pravda. Mega, no vzadu. Dadu. What the fuck? Tam. Co nevím, že tady se dá jít. Ne, ono mi zase zrušila ten heal. Já se pomlel. Au. Pomakala jsem dělat. Kurba jedna to stále. A ty jsi s náma ve hře, jenom si to tutel, tak to je. Hej, pozabudám na to. Ona uživila tu parášku. Neumíš. Málo mám, dobré. Jo. Ještě je dobrý. Málo mám. Nestihl jsem, sorry. Jo, já jsem minul laučko na jedno. To národ zajebali. Oh shit, to se ty fali čtyři. Jau, čučka. Jak jsou všichni na středu, nemáte někdo nějakou krásnou ultinu? Janka má. Já mám, ale... Mám Farag? Farag kde? Ta... Mercy nemá hodně.
Já umru. Do piče mě od zadku. Hej. Auto kotrvá. Oh shit, okay. Jsme to projeli, jo. Prdele. Jeba to může takhle vytentočku. Score. 0-1. Jak jsou ty tanky? Jo, dobře. Hey, Risa, did Asana and Nare get those VIP passes I sent them? Somewhere amid their screaming, I believe they mentioned it. Hope I get to see them backstage. Ten Aniel je dobrý. Já hraju za toho Baptistu. Jako Mercy je svině, ty ve, a já ne, za ní neumím hrát třeba. Nice, speedy. If we fail again, all is lost. Ne, pri mne, pri mne, pri mne. Jo, jo. Neskoro. Ne, dead, kovboj. Mají souřila taky. Já umřu. Ty vole. Ej, ten soldier je namrdanej kokos, ty vole, to co on dělá? Vole, mrz. Je piči to, aha, to nevím, co robí to ultimátko, ty kokot, ale... Ten Luciov dává na být životy, všem, co jsou... Ne, to je ta Moira, co je Richard, co robí Moira? Moira čo? Ultimátko. Ona mám na ten luč, čo aj healy, aj damage robí. Ty vole, ona jí zase revival, to si pak děláš. To jí není ten život. Tam asi chci čo? Raz, dva. Pachra. Mercy down. Zajra, skoro. Ja si dám to kvečku akurát, keď on ne do piče. Ma zajebu. Ty vole, my sme to... Prejebali. Ne, ne. Ne, práve že ne. Už mám 99%. I'm on fire! What else is new? Bacha tam. Mercy dole. Tank dole. Jeden. Zajra dole. Dore je kokot. Kokota se bojím, no. Kokot, ten je OP extrém. Hmm.
Tam. Někde down. Kurva to obsadí. Píče. Fuck. Marafakas. Snažili jsme se dobře, ale... Jako jejich soldier má 14 000, to typa, toho bych nejradši nahlásil, teda upřímně. To já nevím, co to jako kurva robí. On potom a to zabilo. Možná se zabíjá. A já jsem třeba nevěděl, jako jak ona tím přitahuje, já jsem za ní hrál hodněkrát. A nikdy se mi nepovedlo na tu rutinu si někoho přitáhnout. No musíš být při nich a ono si to hodí na seba, víš, těch lidí. No právě, že já jsem to jakoby spouštěl u nich a já nevím, jestli oni jsou tak dobrý na to jako zdrhání. Ale prostě já jsem tam nikdy nikdo nechytl tam. Prepare your defenses. Select your hero. Defenses. Co robí ta Ashe? To je na hovno za mě. Aha, že dynamit. A že dynamit a pak tam má nějakou úplnou divnou píču. Ona mi přijde taková jako... Nevím. Že nic moc? Vyzkoušej. Můžu veme žil zase? Tools in hand, brain in gear. Plánoval jsem, ale můžem. Ne. Já jsem na piču healer. To kurva mi tam máme běžet, jaj. I've got a few new inventions to try. Rico. Hello. Ty jak ten tank, tebe je vidno ryť z tých gatí. Ano. Nekoukej se. Toto kurva. Tak keď predo mnou bežíš a ty tam hopsa ryť hore dole. Á, je to sexy. Ne. Nepozrej to. Ale tank je ich hned. Pocit, že někdo chodí. Chodí. No, víme, jak se tady věry, vole, ty se tam budou hýlat navzájem, ty če. Stáhnu to dole. No, ok, tak ty ani máš. Za vami, kurva. Fajt, no. Tam. Já jsem mikro, kurva. Aha, dobře. Soldier 76 is reporting. Oh, I'm just getting warmed up. Hele down. Já jsem nevěděl. Oh, však za vámi, moty, za tebou. Já nevidím. Tamhle. Ty vole, řekl mi, že on tím Ečkem může být krizi. To je na piču mapa. Dobí, mám málo, ty vole na piči. Já jsem tam chytl zase něčím, teda.
I still have some fight in me. Amid discord. Já vemu healera, když někdo veme tanka místo toho. Já jsem zabral, že ano. Jo. Já postavuju. What legacy is worth your life? Merci Dev. Další healer Dev. Tlačíme spát, tlačím. Bacha toho, toho, většího dobyla. Já ho minu, ty vole, já bych se fakt nejradši neviděl. Even the teacher can learn from his student. Šikula. Pozor, pozor, pozor. Papista, dead. Ještě někdo tady, tady. Nice, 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 dobře. Healer, dead. Ne! Ježiš, popiče. A co, nevím co, no, nevím. Mám dřívu, už jsem nechtěl čítat. Tenhle debil. No, tak to jsem. Nevidím nikoho. Všichni zapli ultiny. Všetci sa rozbehli na mňa. No, už som bola sama. Hej, ten healer za tebou, ty sa eráta. Mám ho. Soldier, down. Kurva, to už všichni po mňa, ale ježiš. Mm-hmm.
Ne, oni to dostali do toho. To jsou kurve. O koko, čak jsem byl už schovaný do píči. Dole tři, jo, dole jsou tři. Opičák má úplně. Proč to neprefilu? Je to fakt? Mami? Folger? Folger je kurva, ty vole. Mora stíhla toho bota, já se pobleju. Daleko si, kdo si? Mám... Nice, jeden. Bacha tady je. Daj. Ne, po nás zasadil do toho postrojního, nebo tam? No konečně ta malá uskákaná kurva. No, už mají smůžu. Ne! Dělám Eugene of Hero kure. Opičák je. Taká uta. Dobrý, těme za to auto se dá v tom tak. Že jsem byl za stěnou, kurva. Já, oh, fuck. Jsou pojedal, OK, nemám res, sorry. Defeat cannot break one. No, když to budu tlačit, tak ho mají nekonečný. Dokávat tom někdo bude, no. Aha, ale dále, dále, jen to je to v pohodě. Jste čtyři, to je polička, už bych nemůžu. Já mám úzlu, já zapnu úzlu a všichni podhážím od toho bodu. Táhněte šmejdi, nice, to mi to pak pohledalo. Je odházet od toho. Ajo, join the game. Co děláš, Ajo? Ajo, no. Lo. Lo, Zukor. No samozrejme, zas som ja tam, jak som skapala. Neboj sa, ja tie... Hned za sebou. Jsi stihla dvakrát dokonce. No hej, vidíš, jak se to hrá. Ale to je dvakrát jedno, ono mám zdochnout. Jo no. Play of the game. Nemá za čo, nemá za čo. Já jsem úžasná. Arriving at Colosseum. Prepare for battle. Na vrýmě. Kik se jede healera. Okay. Zkusím tu divu. Vík? Humanity is shackled. I will find the key. Stick together. Let me take the hits. I understand.
Annyeong. Annyeong. Bonjour. OK. Let's go. 5, 4, 3. My ultimate is charging. Objective unlocks in 30 seconds. Much obliged. Wait. Rozhodl jsem plot, ježiši Kriste, hoďte mi to naučit. Já to je nějaká nová, no, tato píče, já jsem se zase jiná. Gorilla down. Mercy down. Hanzo down. Fokujem, pomoc. Já jdu. Stay here. Opica. Opica dostává, bejdu. Opica, opica. Tam zdělky mají toho snackera. Jo. Sniper. I sniper, no, oba tady byly, takže Hanzo. Hanzo není dead. Skoro je dead. Ondra? Tu má někde port. Ty tyhle ta s tou sniperkou dává takovou damáž. To je docela přesně. Never rely on my generosity. It is brutal. Za opicu věru, ne? Už běžím, už běžím. I'm helping. Aha, je to. Ještě je tady ten blbeček, taky mrtvý. Je ten k robotovi. Taky. Tam je. Nahoře Farah, tyba, potřebuju heal asi. Tyba ta Farah je skoro mrtvý, jo, ne? Tam mám ultinu. No, no, no. A piču, nikdo nedostal. Ani do něčeho, jo. Neumím to prostě není používat. Hanzo, jde? Ta... Lerka kam šla? Tam je. Dvaja, dvaja damagery jsou 3 mine, za dead. Ještě jsem ani nedošel do spawnu, ty kokot. Parach dead? 300 healing jsem dal. Tady je Genji, dead. Bacha, jdou nám dozad, jo. Pomoc, heal, heal. Heal, heal. Já myslím, že tam někdo je. Držme se při tom robotovi. Ježiš. Já jsem umřel u toho robota tady. Já těž, lebo nikdo tam nehýloval okrem mě. No my jsme byli, jo ne. No opposition is insurmountable. A sip for the parts. Tyba je ta Trejska. Trejska dead. Eyes open now. Tady je svině zase. Tyba co zase takhle dojí, vole, jako what the fuck. Genji dead. Já jsem docela otravnej za tu divu, ty vole. Jo, tam jsou, tam jich je myslím víc, já mám ultu, ale... Tady. Tady dead. Finchy dead. Další den, další den. Auč, to se, pojde jim. Au. Auč.
to je jejich. Jo. Ale já jim tam dám, jsou tam hodně, tam hodně? Tak možná jsem někoho to bylo. Jo, potřebuji udělat. Já, mám díky. Nicht. Merci down. To je check down. Tady je. Au. Tady je Genshi. Je, jsem dvě. Au. Pěkně. Tam jsou. Let the push commence. Jo, děkuju. Jo, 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 Tady ještě byli někde. Jo, tam je, vevnitř. Soldier. Jo. Jo, jo, je tam Mercy. Už skoro není, má maličko. Nice, nice. Utíkej do zisku. Ten už se mi odpojil někdo z nervech. No, to start anew. Jo, to jak ho zabil. Já to hodil, tam blbě, já to neumím. Nebo mal ten oný, vracaně ty. Mám byl, čiče. Jo, jo. Haha, to se zval ten hýl točů, kde to bylo? Kde je ten uskákaný opičák, kudela? No. Mercina, skoro jde. Merci dead. Au, nahoře. Tam je. Jdeme to dokončit. Já nemám tu ulti. Jak jsi šel po mně, hajzel pojebaný. I've dealt with cynics before. Pain is inevitable. Zase vyhrajeme na čas. To je na mě. Aha. No. Za nami je stále ten kokot. Kirej, čo? Kirej si zase vybavila. Kolik jich tam je? Jich tam hodně teďka? Tak letím. Yes, jednoho aspoň. 10 seconds
Jau? Hej, tohle. Tak to riadne pušli. A, ale to jsem prohrál. A mi neříkej tohle, že by to jako stačilo vyhrát. Dáme v klidu. Námi? Ty jsme tady všichni, ne? Tady je někdo tady? Dead, nice. Potřebuji dohýlet, děkuji. Budeme dělat sekundu. Kdo jim to tlač? Mercy, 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 dead. What? Jak ty jste to nehýloval? Au, au, au. Okej. Okay. Koko, všechny 9 let jeba jsem, no. It seems I stand alone. No však to. Our time runs short. Take the robot now. Receive my aid. Au, au. Víš, to jsem nechtěl toto. Použila jsem zahnal. To zajadec. Zajadec, jo. Máme to, máme to, máme to, máme to. Yes. Tak ještě, že Kenji tam nebyl, ale zajebával nás. No. Takže známý, Bianca. Asi ja som známy. Tenhle, tenhle? Potom... Všetkým. A koko, to je to, to je to, to jak som mal zrovna ultimátku a ty si zdochol. Ešte tuto to ukáže, do tyče. Pekne, no to dám. Ešte tuto. Ešte sa tím chlúbiť budú. Traveling to Dorado. Prepare your defenses. Select your hero. Co to je? To bych to nezvládnil. Mighty, ano, hráme Overwatch. Donny, ty chceš hrát tanka? Cože, jdem mi vyzkušať. Dobře, dobře. Já se zbudil. Ale já musím být asi vpredu, vpredu, že? Stále. Je to lepší. No a vysvětlíte mi v skratke nějako tuto Zairu. Já vůbec ne. Don't worry, I'll be right behind you. Iba som teraz videla, že bola MVP, tak preto som si ju zobrala. No. Ona má tu ultinu, že nás jako přitáhne na tu bublinu, no. Takže preto som sa nemohla hýbať. Hej no, to je niečo jak tej onej v Apexe. Vivi jej to hrala, to je... To mi to nešlo. Horizon, čo má. Pomoč. Hej! Oni sú tam. 5. Pomôžme im tam. No jedným dáva štít na seba, druhý na... Bacha! On mě chytil, on chytil mě, ty vole, ten smrze a jedanej. Mňa zničili jak nič, ty vole. Ja vlastne počkám, ne? No, neprišla mi Divie nejako extra OP. Kurva, kam som to šiel, what the fuck? Ne? Pišta. Okay.
To tak už je dobré dávají, what the fuck? Asi ho. No, to tak vypadá. Hej. Jako však ja nič desi neviem nespraviť, ty vole, ja som rozstrelaný. Ano, to asi všade funguje s tým matchmakingom. Je křeček. To už jsou tu? What the fuck? Oni mají škret. Já piče. On už nemá veľa. Kdo teraz? No všetci vypadajú, že majú veľa. Ten ich tank tam mal už iba... Ja, no tak ten mal, hej, ten mal málo. On to tam zaujímavé. Hej, hej. Ale že ten tam nebol najprv, ja neviem, to ja nechápem, nerozumiem. No však, hej. Aha, Genči, ty bolo mi vybiehnuť, kursi do prdela, my znáceli prdele hviezdice Matyba. Kokotyre. Motherfucker. To včela. Ty kokot, ale však... What the fuck? Ja ako však ma rozjebu za pol sekundy, ja to nerozumiem. A ja nerobím žiadny damage. Všetci jeviem. No ja som tady spadl, to som teda nechtiel. Ja neviem presnú taktiku s tým tankom. Bacha záda. To mal ešte ultinu, what the fuck? Či a co mi dělá jako ta ultina, to bylo, what the fuck? Čo robí na tej včele ta ultina, na tom tankovi, čo je ta včela? Time to try again. Si ich všetkých priťahneš, čo sú okolo. Tak poďte. A potom to odpáliš. Poďte do mňa! No mi rozjebu aj tanka, by on pol. Ja som to nestihol dokončiť, to je v piči. Look at the chick to the left. Okay. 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 The fuck? Lick my wounds. Let's go. I'm here. I've got you. Look at that. That's a bit of a way to do it. Oh, look at that. I hit a kid. Furt za prdeli, ale furt. Nemůžu nic. Čo ty jebe? Není šanca toto. Všetci, že S. Ne, je to jenom jeden, ten napsal 10 krát. Aha, to jsem já. No. Ukáž, jak jsem vás dala. Jak jsem vás dala. Au, jsem byl já, vole. Normálně. A to já. A tak jsi hodná, že jsi aspoň je, jako, po tom, co jsem zabila, spáchala sebevraždu. Já jsem tam nebyla. Nice. Ja sa to nechce reportovať na piči. Ja som ho dal. Hej, ale ty dávaš aj nám. Toto je pravda. Tu Nepál. Tak prečo sa nedávame zvoliť May? May? Jo, počkaj, čo zobrali? Tak tu včera bola.
No včera, hej, ale dneska som ju tu vôbec nevidel. Počkaj, však aj dneska tu bola. A ty dneska tady bola, ja som za ní chvíľa hrala. Nerozumiem, ale ja ju aspoň nevidím teda. Hej, ona tady fakt není, ne? On má... Každú hru pozerám, či tu není a nikdy ju nemám, neviem. Však nebol medzi tým ani update, ani nič, what the fuck? Fak nerozumiem. Co ja budu hrať? Čo za trejska je tady? Aha! To prasa nie, to som ešte neskúšala. Hej! My nemáme healera, aha. Sakra, tohle healer je definované, tak. Healer je přesně. Už tam jsou. Počkej, mi tato. To byla nějaká bariéra, nevím tam. Fuck. Au. Oh bože, ten škrečo. To dal. Sedem oni majú. No. Málo mač kreče. Lucio, Lucio. Do piči. Táni si nie z mapy, vole. Čo ty kam táni? To je daný kreče, ty vole. Oni hrajú proste 3 tanky a 2 healery. A dávaj na, ty vole. A ten škrečok stále prežíva do piči. No do piči. No a ty konečne, keby je dostane. Tam. Ja to mersi do minulé. Thank you.
to je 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 Easy. Score. One. To byla jedna. Ještě, že jsem si zabrala škrečku. A já pí a sáč. Co si jdeš vyglovat Ričo? Wiggle, wiggle, wiggle. Ukaž se, kde jsi? Au! Co jo? Wiggle, wiggle, wiggle. Jsi tam houpé kluster, ty vole. Jdeme. A dark step. Prostě ten škročko je nejlepší. Ale další je tam, je, už je tam, už je tam. Mám debila, nice. Wow, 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 wow. Dobrý, ten dostane, nice dead. Mám rychlý, nemám rychlý, ale myslím, nepomalý. Mám debila, nice dead. Sniček. Sniček, skoro za nemá vela, nemá vela. Má málo, fakt málo. Kokotky, jedna rana ustačí, do piči. Už je mrtvej, už je mrtvej, ty vole. Mě dvakrát utek z hrubníkovy lopaty, nebo jen debil jeden zasratý. Jau? Dobře. Mami. Jdu ti pomoct. Ne, tak to by asi nenapadlo. Ah. Už. Auč, jsem mrtvej? Wow, wow, wow. Ještě se nemá, oh shit, ok, já jsem teď mrtvý. Já jsem dostal lukem do hlavy, když mi mířil na břicho, ok, to už zajímavé. Nehádám se, ale hádal bych to, kdyby to mohl. Ne, já jsem s tím mrtvý. Ne, jo. Ale už brzy. Tam je. Nemám ho, on se dal zrovna toho. Ježíš úplně. Kokot. Mám takové slovo. Hanzo down. Keď mi vypíše na obrazovke 7 killer či player killstreak, tak to je moje či to je někoho jiného? To je tvoje myslím. To držíte to tam dobře. Půjdu. Ještě tam je někdo vzadu. Hore, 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 škreček, škreček. Jo, jo, jo. A tady dole. Pomoc, pomoc! Pomáhám ti. On má ultinu. Joj, mě on nezabil. Ty vole, on mě fakt zabil. Kokot má na něm skin, kde má doma je trošku. Čekám. Oni mají overtime. To 4, klidu. Já už běžím, tak se tři. Běžím, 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 běžím. Hej ty vole, co ten Reaper dával za damage, ty vole? Do píče. Je to sranda, vždy chtěj poslat na percento, tak nám to preberu. Jo, jo, jo. Možu. Ježiš, tam.
Nice, dva jsme musí být. Tam nikdo mám, nice. Tankerino, Federino, no, ještě na pohled. Pozor, pozor, pozor. Oh, nice, nice. Pekino, kurvo, mu nevyšlo. Wow, skoro 8021. Je. Yeah. No, jasně, že tato kok... Jo, to seš ty kiksu, jak je to dobrý. Kočo, štíro dal teraz. Ale pritom ja som mala tiež také dobré, prečo som nebola ja? Ono si to počítá v co nejrychlejší době, tohoto veme väčšinou, no. Boha. Nemohol si byť horší? Pardon, teraz budem. No nemoh, by sme nevyhrali, ne? A inak ani v Heroesoch nevidím mej teraz. What? What the fuck? Tak ja som mala 7 za sebou. A fakt, že tam nie? Hej, no, what the fuck? To je divný. To bola čo za postavu? Co si byla? Čo mrazila. A ona bola ten atak, či? Tu atak. No tá damage, alebo čo to bola? To čo fúkala s tým fénom a zamrazovala. Jo, místo toho, aby to vydávalo teplo, tak to zamrazovalo. Ja. Ale však nehrali proti nám s ňou? Veď hrali? Áno, dvakrát dokonca s ňou. Ale na začátku úplne, no. Konnichiwa. You better keep up. This isn't a daycare. Kids can surprise you. Then I better not be disappointed. Kids also disappoint you. Tam ideš potka. Tam sú. Mňa sa aj pozdraví. Ako sa zdraví? Hej, keď by sa držíš, tak tam sú len dobre? Hej. Oni pôjdu i tam odsať, jo? Dobre. What the fuck, proč ho nešlo trefit? Jeden down? Oh, pomáhám s prasátkem. Prase down. Ještě tady někde, že? Budu není. Nestěhujte, na čo stěhujete? Nevím, běžím dopředu. Chill. Heal, no. No heal. Ne, ne. Vedla teba. To nejde, ne? Prase, skoro mrtvý. Oh shit, Reaper. Ďakujem za rejdík. Ňuňka, vítajte všetci od Veroniky. Ňuňka? Ňuňka, jo. Ňuňka. Joj. Kolik tam je? Je tam hodně, co tam všichni? Je tam veľa. Ňuňa raid. Mrtvý, některý. Vítejte. Dobře, Genji se najednou na mě portnul ze 30 metrů, jak úplně random. Noví ludkovia, hráme tu Overwatchi. A to je před... Já jsem spadl tu. Dvoma hodinami jsme hrali aj Mortuary Assistant. To bylo docela sranda. Já jsem to sice neměl úplně se tím, kde jsem hrál, tak jsem nemohl, ale... What? Prežil? Aj! Starkenzy, ďakujem za sledovanie, za follow. Ďakujem. No však ja tiež. Toho tam tak žije, trompo. Ježiš, tady je ten Genji, to je tak úplne.
Finch je snad nejlepší hráč na celém světě, ty vole, mám pocit, že hej, no, hrali sme to aj takým spôsobom, že Boris to hral, ja som hovorila, čo má robiť. Kurva. A ja som sa aj tak lakala tých jumpscarov. Ty možná drž sa trošku zadej, co? Tu čo má za gulome? Ty vole, aha, dobře, dobře, dobře. Já sama si. Sama si bol. Dopnu útilu? Hail! Poďte, jak ma zrušil, prečiem. No i začo mi nepotrieš na streamy určite, jak vám to ide začal. Á, tak 50 na 50, ako ktoré hry idú, niektoré neidú. No, on mi zase zabije ten Genji, prečo mu oblast. No, taky. Ešte má Apexové zvyky. No, hej, ešte mám Apexové zvyky. To prasa neznášam. Ja som zase spávla. Opica aj to prasa sú hrozné. Počkaj, aké ja mám Apexové zvyky, pijanka? To mi troška objasní. To už je tady debílek, vole. Zaprcané to, zasrané. Tento, čo ona je tak striela dookola, tak ten je iný pain. Piči tam. Je boj. Neříkám nic, ale oni jsou úplně všichni kurva pain. No, ty vole. Všichni hrají jak bozy za straně. No. Musela už být sama. Ako strieľa sa prebíja, sú treba veľa skákať, ale inak akože tuto skákanie je horšie. Nech va pekne. No jasne, pohodička, to je zle. Aj. A tak sme to prehrali teraz. No. No tento mi strašne lezie na nervy. No. Ten keď dá tú ultimátku, tak proste ja mám pocit, aké by všetkých zabil rád rado. A ja neviem, ja som za nej hral a prišlo mi, že som nedával damage ani ultimátku. Ďakujem Bianka, že si tu bola. Dobrú nocku ti prajem. Pa, pa. Dobrú noc, pa, pa. Dobrú. Dobžou. Dobžou, dobžou. Dneska jdu spát trošku dřív, ty vrdě. Ale já to Reapera mám otvoreného. Tak se vyzkoušej, on na blízku dost dobrý. On na dělku to má jak písky per Vapex, víš, 9, 9, 9. Výborně. Dívat, dívat, dívat. No vidíš, tu som bola blízko toho MVP, keby si mi to nevyfúkol. Aj už Moty Kekso a Plešatý. Vás pozdravuje. Taky. Akurát Plešatý chýba. I'll find my own path. Jo, som tu. Že ťa Bianka, Bianka pozdravuje, išla spinkať. Ja to vidím, ja. Ja si fakt dávam domy svojí vlastní abilitu.
Oh, we're in the thick of it now. 5, 4, 3, 2, 1. Objective unlocks in 30 seconds. Objective. Ještě kutálej se. Já jsem diviu ušala. Mně asi tanky moc nesedí, no. Co tam? Tady, tady. Ježíš, tam je debil. Zase ten Reaper, vole. Zadu, zadu, hento. Zadu, jo. Už má málo. To je Hanzo, nebo kdo to je. Reaper dead. Diva, diva, ne, ne, to je kurva ty vole, jaká lakerka. Skoro nemá ten. Nahoře, nahoře. Kde je? Není nic, ale. Kde je heal? Vole. Odzor, za vami. Ej, ja to Reapera nemôžem hrať. Dobro, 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 dobro. Dobra, tu si mi ešte nemám otvorenú. To bolo overovať jedno. Ty by si mňal mít taký, myslím, všechno úplne. To som mal niečo spodom. No, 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 tak nemáš nič zamčiť. Ale vy ste hrali overovať jedno. Ja to mám zamknuté. Mala si ho. Hej, hej, presne. Ja ich mám pozamykaných. No však hej, lebo ty si nemal overovať jedno predtým. Ale však tým, že levelujem, tak sa mi postupne odomykajú. Levelo, no. Bam, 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 a píču. Tady je ten, blbeček. Pokud, tochni ty piča. Blbej, teda blbej, mrtvý. Piče, tam. Reaper, Reaper. Heal, tevoj, heal. Do piči. Čo tie? Heal na mňa, pozor, ak zdochnem. Na mňa nikto nedáva pozor, už som si zvykla. No, tento klasický heal. No, môj krečok tam odišiel odo mňa. Nechal ma na pospas. Oko, dio. Tento chyrák. Ďalej, to nebolo vidieť. Jo, tady je Reaper. Ty vole, to je tak ufej. Kokot, heal! Jaj do piče, aha. Už som bol obklúčený, ak som tak istil. Enemy on the move, stop them. A heal nikde okolo. Rapor heal, please. Musím pokrát. Nedelej to. Už nemá robota? Nemá robota, ne? Oh my fucking god! Viete, je soplavé, ono je servitky po mne jemne, keď som mŕtvý, ty kokot. Čiže tam? Normálne som zdochol, ty koko, na 2 sekundy, potom tam doleteli tie tvoje použité servity. Ničo je s drakom. Healer, dole. Au.
Oh, come on! Jaj, divan nemá auto, či čo to je? Chvíľu mám healera a potom sa odo mňa odpojí, strašné. Ako po mne hodí hony, ten soplavú servítku, ale kým to doletí, tak som dávno mŕtvy. Tak to je, Reaper, proste. Down. Hanzo, down. A to on vtedy nemusí mieriť, to mieriť za neho? No, jo, tady to mají skoro všichni, tak. No. Tady má každý trouba jim bod. Piča! Sorry, ani ma netriam to presne. Okay, to je vola, to je jedno. No a to pravda. Myslím, že sme došli. Asi GG. Metru. Ting, ting. Ten byl dobrý sniper, no, ty vole. Trefil úplně všechno. Já jdem asi poslední. Aha, no. Tu jsem mala. Ty sa asi moc netrafil, no. Ale môžem jej dať druhú šancu. Tak ja si ho vyskúšam teda. Ja beru toho vlka. Já šel spodem. Tak keď mám shift, tak jsem akože netrafitelná. Jo. A jedině, že by to trafil. Jo, mně se stalo, že to jsem dal shift. Don't die on me, man. You're one of my finest experiments. Flattery will get you the grave. Já překvapím z boku, jo, udělám flank. No, čekali to. Nice. Tým. Nic žmúme zase o pičáka. Tam zdrela tady. Jaký to je robot? Počkej, daj s tým niečo robí? Ach, jo. Toho má. Symetru.
That was just a sound check. To sa mi ne... Čo? No však sa mi nezdá, že by som s ňou niečo robila. Ja my nemáme damage, preto vypadajú. Richard takto zvládne žilovať. Au, kurva. Už je dead, ten nepičák. Další dead. Au, dobře, mě to prostě krátě, že tam byl hlavě. Kokot, daj, bitch. Ju voiceovala tá istá, čo, čo voiceuje Rampartu, alebo čo? Ten výbušnej má málo. Ale piče! Som nevidel, odkiaľ to pôjde, kurva, som myslel, že hentam ste vy, tak kde to dáte? No tie moje, ne, healov asi je piče, že mi tomu moc nebrali. No ja som pozeral hore na schvál kvôli, že však predo mnou sa dojá, že snáď to dajú. Tak som hore pozeral, to ma to vedal. Kurva, on tam má pariérku, slúdce, takovú. OK, já mám dobrý. Opičáke, nice. To by mě zůstalo jedna zápek. Oh shit. Oh shit. Chyba opičák mám málo. No, nice. Tlačte, tlačte. Už jedou. Plachá. Nie, nie, do piči zrovna som nemal labi ten kokot. Toto je, jaj bože, aké šťastie musia na týto piču mi povedať. To sme asi prejeli, co? Lol. Ne, ale jsem u toho byl, ne, ty vole. Halo? OK, no. Viem to kokot, ja šťastia, jak rozum, čo má. Tak aj tá jeho postava tak vyzerá. To bolo zrovna toto, ty kokot, čo ona, čo som nemal na bytom. To by bolo to, co im to vyhrálo, ne? Pajchantum. OK, tak děkuji. Já už další nedám. I. Jdu chrupkat. A já těž už jdem. I. Tak díky za hry a dobřou noc. A já děkujem za hry. A zítra nová sezóna v Apexu.
Jo. Mm-hmm. Tak môžeme zajtra apexovať. Vyskúšať novú postavu Catalyst. No jo.